Ahoj, zdravím všechny příznivce počítačových her, tady Tom a tímto vás všechny moc vítám u druhého dílu ze hry Rambo The Video Game. Jdeme na to a continue, jdeme dál v příběhu, dneska půjdeme do druhé mise, měl by to být ten jailbreak. Jenom přemýšlím, jestli má cenu vůbec jet na tu střední obtížnost, vzhledem k tomu, že to je tak nevyvážený. Já to pojedu asi na lehčí, protože nevím, no, jako ty checkpointy. Zkusíme to teda ještě naposled na seržanta, ale počkej, jak to bylo, tak doufám, že mi to zůstalo uložené. Jo, zůstalo. Jelikož, já nevím, chybí mi dost checkpointy a nechtěl by se mi to pak opakovat, jelikož ta hra není zrovna. In Vietnam, Rambo was a hero. But when he came home, the world didn't agree. To them, he was part of a war they didn't want. So they didn't want him. He went looking for Staff Sergeant Barry out in Hope, Washington. But Barry was long dead. Cancer, Agent Orange. Got himself killed in Nam, didn't even know it. So Rambo had no one. He needed a friend, but instead he got a local sheriff who hounded him, arrested him, and treated him like a vagrant. Hey, looking like that? Carrying that flag on your jacket that way, trouble's gonna come your way fast around here, son. Jump in the cruiser, I'll give you a lift. I'll take you a few miles up the road. There's a truck stop there, you can eat something. Is your love doing something here? Me. But the footstep dubbing. We don't need people like you in our town. Hrozný. A všimněte si jedné věci. Ten týpek tady za tou rakví vypadá úplně stejný jako ten týpek napravo. What the hell do you think you're doing? Hands on the car, I said. You're under arrest, son. Get your paws over your head and turn around, son. Ty zvuky jsou fakt hrozný, hrozně nadabovaný nebo předabovaný. To hrozný. Hudba dejme tomu, ale šíleně nevyvážené. The hard way is fine with me. What the fuck? This is wriggling like a damn earthworm. Don't worry about the soap, Warren. Come on, guys. Can't you see he's got a screw loose? Can't you see I don't give a damn? Shave him dry. Hold still. You don't want your throat slit, do you? Quick time events, no to jsem zvědavý, jak zvládnu tady. VSAD, no to jsem teda fakt zvědavý, synchronizer. Tady zase nemám ovladač. Jo, tak tady to jde v pohodě. Tohle bylo jenom good, ale nakopal jsem mu jeho tlustej koblihovej zadek. Fapuj fast. Perfect. Tulej. Oh! To si děláš srandu. Tak jako za tohle zase ty, to jsou checkpointy fakt na houb. Na houby z toho, až jsem si z toho odkrknul skoro. Jako ale jestli checkpointy jsou počítaný i takhle, tak to dávám fakt na nejjednodušší obtížnost, jelikož nehodlám tady kvůli nějakému quick time eventu. Co to bylo? Kvůli nějakým quick time eventu tady dělal takovýhle hovadiny. A vemu tu bouchačku, ne? Ještě jednou mě tady někdo střelí, když mám jenom tyjo tohleto, ale tak Johnny Rambo, víš co? Já nebudu tady quick time eventovat. OK, kopačka do rozkrku. Kolik tam těch policajtů je? To je taková malinká vesnička. Všichni jak vytasej tu pistol, oni přeběhnou přede mě a začnou tasit tu pistol, to je docela long. Oh! Last moment, ještě že tak. Wow. Víc policajtů jak v našem normálním městě, tedy se to tak veme. To je všechno? To nemyslej vážně tohleto. Level up.
Jako to bylo fakt všechno. God, počkej, jako já už nechci končit tady v tom dílu, a tak se zkusíme dát pak ještě jednou na vyšší teda rank nebo něco. Ale jako what the fuck? Tohle to považujou celý za jednu misi? To nemůžou myslet vážně, to si ze mě dělají vejcovod. Level rating, fakt že jo? Já to musím mít, ale, já to chci mít ale hezky rozdělený, já to musím udělat po misích, co budu... Ach jo. Jak to teda vypadá, Forest Hunt. No, bohužel, budeme muset končit, ať chci nebo nechci. Ale počkej, já to zkusím ještě jednou, takhle, select. Zkusíme to na těžší obtížnost, když už tak. Aby to mělo nějaký smysl, ale přece nebudu to, co to je. Start game. Nebo ne, jdeme dál, kašleme na to. Nebudeme to teda nějak zvlášť rozdělovat, dáme dál story mode, continue, ale jako, what the fuck? Oh, už mám nějaký nový věci. Mám tady M16 klasickou. Ale fakt jsem, mě to docela kapinku. A? Proč? No nic, start game. Už máme skoutu. Ženskou zástěru. Rambo! Všichni úplně stejný. Ale tak asi je to nějaká vesnice bratrů a sester. Vedle. Vedle, to samé místo vedle. Skoro vedle. Takhle v té hře to vypadá lol. Já mám M16, ne? Nebo aspoň mi to nabídlo. Nebo aspoň mi to nabídlo. Ježíš, proč ten Rambo v té hře vypadá tak úplně uchylně? A za ten dubbing bych jim dal facku. Svinňáci. To je zase další quick time event. Ale zase je to hra, tyjo, u které nemusíte aspoň vůbec myslet, když se to tak veme, ale jako... Will. That's just great. Goddamn Green Beret. That's Ghost. That's our guy. That's our guy. He's dead. Dead. Now look at him, goddammit. Rambo must be right here. We should be able to smell him. Stay 50 feet between you. Spread 50 feet apart, I said. Ty tam bude takový ten strom, ne? Nebo to tam vím, že bylo v tom filmu nějak ta past toho stromu. Co mám dělat? Perfect timing rovná se stun, early timing rovná se kin. A kill, cože? Abych to spíš dal opačně, ale tak OK. Aha, já asi nemám chtít zabít. A co? Já jsem nic neudělal, jsem Green Beret.
OK, přesně tak, jsem Green Beret. Ono se tady u toho ani nedá moc, ty stromy. Fakt hezky kulaté, takové ještě varhrané jsou. Tak co tam bude teď? Ne. Ne. Já jsem si spletkal, ty z VSAD mačkáš ty denně, ty jo, ale jinak ty jo, nikdy. Co tam bude? Si to budu muset snad říkat, ty jo. Dčko. Když tady to je zrovna ten, co by si zasloužil. Zomrít, myslím. To byl ten s tím knírkem. A chlápek s knírkem je vždycky pavouk. Já nevím, kolik jich je, ty jo. Je všichni vystanuju. Když si to nezasloužej. Mě chtěli šutnout, čmejdi. Tak vás stel tak chci úplně ne. Bych tam musel být vidět na 100 honů. Vyhulenej. Ach jo, Johnny Rambo, co se to s tebou stalo za takový peníze? Všichni už jsou vystanovaní, kámo, nic s tím neudělá. Já nechci zabít, ale ten tohle jsme už jednou toho sejmuli. OK, tak teď už máme M16, ani nevím, kde jsem... Jo, vlastně od toho týpka jsem ji vzal. Co to... Ježíš Maria! Co to je za vši... Já jsem si říkal, co to je za doktory. Co to na mě poslali, já radši budu reload. Ano, zrovna když dám reload, tak prostě na mě všichni útočej. Musíte prostě si to takhle úplně vychytat. Ono to je stejně jedno. Cop killer. Já musím disarmovat cop killer. Nevím, podle mě je lepší jim udělat asi disarm. Jakože nebudu zlej. Ale tak jako já nejsem ten špatný. Když jim udělám disarm, já nevím. Nebudu to riskovat, prostě je pošutuju všechny. Ono to asi nic nezmění. Jestli stejně to jde podle filmu, takže... What the fuck? Please don't move, jo? Nevím, já dám disarm, ale on mi stejně spadne. A úplně mě fascinuje to, že jsou to všechno páni s knírama. No nevím, disarm, je to úplně jedno. Se úplně bojím tyho teď reloadovat. Ale tady se dá reloadnout. Já zkusím teď ten vrát. Potřebuju HP. No moc mi to nedobilo, ale lepší než drátem do boka skrz zadek. Sakra, já bych se rád skoval za strom. Já jsem si nedal skill šperk, že jo? Jsem úplně zapomněl. Ještě že oni jsou takový levý, ale nevím, no abych... Vyhovovalo by mi tady, když už ta hra je tak divná, že bych viděl přes ty překážky, kde zhruba jsou, když jsem ten zelený baret. Víš co, že bych nemusel takhle debilně vykukovat z každé strany. Nevím, je to takový... Mě vás prostě chtějí zabít. Ne, ta hra vás chce zabít, to je to nejblbší. Tady vykoukniš mi, jde potřebu HPčka. No, teď už nekoukej.
Ježíš, už vlezu do toho blbýho dolu. A vypadla mi myš do pytle. Konečně. Oni hledají RPG, jo. To tu za chvíli budu mít hodně horko. Dělej přehralou dni se. Když tady ta M16 má hodně nábojů, takže by to neměl být potíž. Jenže oni se po každý trefí u šmejdi. Ale mě to ubírá docela do zápeček, tyjo, než to. Nestřílej už, jak zmizel, ne? Ach jo, je to zvláštní, ale tak dokončíme to už do konce, o to nejde. Ale ten začátek nebyl tak špatný v tom Vietnamu, ale no, tohle to už není zrovna ono. Dostal jsem další skill point, tak si ještě... Jo, že mi to dá víc životu. A to jsou, počkej, já myslel, že ty skill pointy... Tak to se na to ještě koukneme. Skilly. Skill points. A ono mi to dává nějaký... Jo, perky. Aha. Co, počkej, já nevím, co to je, ale... No. No, to je jakýho quick time event fails. To by nebylo špatné. To jednoznačně potom použiju, co je tohleto. 5% healthu, že mi dá disarm, reload bude rychlejší. 20%, 5% života, headshots. Si dám asi žena za failing quick time eventy, jelikož... znáš to. Tak, ať mám skill pointy, co si dám? Vrát. Dám si, abych měl další vrát. To nechci, lepší damage. A chci to víc vydržet. No, to bude lepší, si, že budu více OP. Tak, už můžu dát select, potvrdit, back. Ano, chci uložit changes. Dobře, to by bylo pro dnešek opět vše. Já vám děkuju za skouknutí, mějte se moc hezky a uvidíme se zase příště. Zatím ahoj.